Krásný den, vítejte u nového videa. Kdo mě ještě neznáte, já jsem Barča. Dneska se spolu koukneme na váš oblíbený formát videí, a to jsou nějaké nákupy, novinky, PR balíčky, objevy. Budou tady možná i nějaký propadáky, takže si určitě počkejte a jdeme rovnou na to. Tohleto video už se chystám točit jakože mega dlouho, takže se mi tady nakupilo mega strašně moc věcí. Nevím, či mám začít, bude to pecka. Chtěla bych to pojmout spíš jako takový nějaký vypíchnutí za poslední červenec, srpen, září, za poslední 3 měsíce, co mi přišly novinky různý, PR-ka, co mě zaujalo. Nebudu tady představovat celý balíky, protože vždycky na každý většinou, na každý jednotlivý značky máme celý jedno videjko, takže si to tady tak nějak jako ukážeme, takový ty střípky z toho, co si myslím, že za to stojí. Začnu třeba Max Factorem. Do drogerii od Max Factoru přišlo nové sérum, ano, Max Factor rozjasňující, sérum s vitaminem C a niacinamidem, takže takovej to krásný produktík, krásně voní, opravdu ty zlatý mikročástečky v tom se vám rozpustí na obličej, udělá to takovej rozjasňující efekt, takže velmi příjemný sérum. A tady tohleto z druhé strany známe velmi dobře Miracle Pure Makeup, ten je velmi pečující, má i ochranný SPF-ko 30, k tomu je teďka nově i korektor z řady Miracle Pure s kyselinou hyaluronovou. Super korektor, velmi jemňoučký, lehoučkej, vhodný i na oční okolí, takže tahle ta dvojka, nebo dá se říct trojka, i s tímto sérem určitě stojí za vyzkoušení. Když zůstanu ještě u Max Factor, přišel mi mega balík. Byla tam i taková taška, byl k tomu takovej to krásnej zase, že jo, dělala jsem na to Reels, takže kdo mě sledujete na Instagramu, na TikToku, tak jste viděli. A přišli mi takhle v tom make-upy. Jo, takhle jsem tam měla svůj ještě jeden třetí odstín, ten mám vytažený. A jsou to make-upy v podstatě vynovený, Facefinity All Day Flawless Airbrush Finish, 3 v 1. Je tam primer, korektor, make-up a 20 SPF-ko. Příjemný make-upy dělají krásný efekt, skvělý budou na focení, na večer, na večírky, plesy, protože dělají dobrý krytí, budovatelný krytí, ale jsou takový těžší, jo, jakože na té pleti víc budete ne ani tak cítit, jako spíš vidět. Ale to je hodně o preferencích. Někdo prostě má rád omítku, někdo zase ne. Takže jenom to tady říkám. Vůbec nehodnotím to špatně, fakt to dělá krásnou pleť, i vy jste mi to sami řekli ve videu. Ale počítejte s tím efektem, že jsou více krycí a takový viditelný na té pleti. No a pojďme si zasoutěžit o balíček kosmetiky. Mám tady spoustu odstínů a barviček, zrovna konkrétně tohoto make-upu. Pojďme si zasoutěžit, já vám to tady nějak sestavím, seskládám, přidám k tomu ještě další věci samozřejmě. Je skvělý, že tam mají jak studený, tak neutrální, tak teplý tóny, takže si tam vybere opravdu každý pod tón pleti. A jsou tam i korektory. Multi-perfector korektory jsou asi pravděpodobně dostupné ve 3 odstínech, najdete ve svých drogeriích, můžete si to tam oskoušet, doporučuju zase, že jo, na hranu takhle obličeje, abyste si vybrali vhodný odstín. Pokud nevíte, jaký vybrat správný odstín korektoru, mrkněte na moje video, jak se nalíčit, nebo líčení pro začátečníky. Do soutěže si dáme i tady tohleto, nebo alespoň jeden z toho, uvidím, prostě nějak to poskládám jako balíček, bude to takový překvápko, kosmetický balík. A jsou to novinky od Liren. Liren má novou tady tu tělovou řadu Body and Mind, kde najdete 3 teda produkty a je to regenerační tělový, takový prohřívací krém, hluboce hydratační, vanilkový. Já nemám ráda vanilkový vůně, takže to určitě někomu z vás pošlu, protože vím, že někdo to zase úplně miluje. Pak tady máme hydratační tělové sérum, to máme ve vůni karamelu, hydratuje, vyživuje, jo, takže jako když si řekneme to sérum, bude z těch všech takový nejvíc tekutý, no a pak tu máme čokoládku, sklidňující tělový balzám, spicy čokoláda, takže můžete se mrknout ve svých DMkách. Jinak, jak se zapojit do soutěže, já to vždycky zapomenu, samozřejmě musíte odebírat můj kanál, určitě dejte like na video a napište mi nějaký pěkný komentář. Dejte tam třeba oranžový srdíčko, aby jsme věděli, že kdo dal oranžový srdíčko, tak se zapojuje do soutěže a já si budu jistá. Co jsme tady ještě měli jako vlastně z nových produktů, tak byl Maybelline, tady tento Skin Tint, zase už to byla letní záležitost, ale stále je moderní, rozjasněná pleť, jemné krytí, žádný cakey make-upy.
Takže tohle to splňuje, ale je to rozjasňující, takže pozor, může malinko zvýrazňovat texturu, ovšem zase pro pleť v elegantním věku. Mám takovou nějakou mdlou, která potřebuje projasnit, tohle to vám krásně rozjasní pleť, opravdu. Když se na to podíváte zblízka, tak je to hodně vidět. A je to takový pečující, že jo, zase 24-hodinový hydratační tint s vitaminem C, takže taková jako pečující složka v tom nějaká. Teď je to C-čko hodně oblíbený, že jo, a pro rozjasnění. Takže tohle to je taky skvělý. Co se s váma ještě testovala, ne úplně tady u sebe na YouTube, ale na Elninu, tak byly produkty značky Beriem a chci vám tam dát do pozornosti nějaký věci. Já tam naprosto miluju jejich oleje na rty. To je tohleto, tohleto je nádherný. Fakt to jako miluju, je to skvělá věc, hydratační, krásně to příjemně jako voní a je to moc příjemný na těch rtech. Mají tam více barevných odstínů, takže mrkněte na olejčky, pokud tohle to máte rádi. Není to taková ta hodně hutná textura, jak teďka hodně frčí. Je to taková lehunká, ale já to fakt miluju. Pak jsem tam měla možnost vyzkoušet, to není žádná novinka, ale tuhle tu paletku Nude and Natural, takový krásný každodenní stíny a Beriem má super paletky očních stínů, pokud jste někdy o tom přemýšleli, nebojte se, je to krásně pigmentovaný. Tohle to takový multifunkční líčidlo najdete i podle mě teď už ve svých DMkách. Protože Beriem šlo do DM drogerii. Je tam takovej malej stojan, kdy tam mají nějaký svoje základní produkty a fakt mají fajn věci. Jedna z novinek je i tahle ta paletka na tvář, nebo produkt na tvář, kdy máte krémový bronzer, neboli konturu, a takovou to tvářenku. Tohle to je nádherný. Krásně se s tím pracuje. Krásný odstíny. Tohle to je tedy odstín light. Mají tam na výběr z více možností. A je to tedy Chinsel Cheeks Cream and Powder. A duo, fakt povedený produkt. Jinak Fresh Face, řada skvělý, i ty jejich jak podkladový báze, tak make-upy, krásný produkty, korektor, Fresh Face, topka. Co s Beriem určitě doporučuju, tak jsou tady ty oční linky, to je taky fajn, ale hlavně konturky. Jako odstín sugar, konturka Beriem mám i doma, jako to je nádherná barva. A ještě, pokud máte rádi plumpy, tak Beriem má skvělý plumpovací lesky, ať už hodně plumpovací, hořící, tak i tady ty jemně plumpovací, které jsou mně osobně příjemnější, jenom to tak jako lehunko cítíte. Tohle to je taky lehunko mentolový, ale úplně jinak, než třeba Essence, Catrice, takový ty jako hodně mentolky, který vás pálí až v krku. Tohle to je jiný, Beriem to má takový lehký, jemný, velmi příjemný, fakt to má dobrý, jako jo. A co s Beriem musíte vyzkoušet, pokud hledáte perfektní řasenku, tak je tahleta. Tu jste u mě taky už mohli v létě vidět. Nádhera, nádhera, nádhera. To dělá tak krásný řasy. Objem, prodloužení, délka, neobtiskuje se. Insta Lash False Lash efekt maskara, takže opravdu to, co tam píšou, splňuje. Což se nevždy stává, ale tohle to opravdu Beriem se povedlo. Miluju tu řasenku. Mám tady něco od NYXu. Známe tyhle ty paletky, ty jsou velmi známý. Ultimatky, Paradise Shock. Myslím si, že ta barevná struktura už byla, až jenom obnovili to balení. Nejsem si úplně jako 100% jistá, nicméně tohle to je tedy jedna z novinek. Mně se moc líbila ta barevná skladba. Uděláte s tím jak něco takového jako barevnějšího, takového hravýho, ale i prostě jemný, sofistikovaný looky. A moc se mi líbila. Zaujalo mě to. Pokud jste neviděli, zkoušeli jsme si tady u mě normálně na kanále video, mrkněte na to, takže paletky NYX jsou skvělý. A také jsme si tam spolu zkoušeli tohleto, což je vlastně tedy blush duo, jsou tam takhle dvě tvářenky. Vy můžete znát konturovací tyčinky s rozjasněním a teď mají takhle i vlastně duo tvářenkový, kdy máte dvě barvy tvářenek. Super se s tím pracuje, krásný odstíny. To mě tam ještě zaujalo, co jsem si tady nechala, to není jako úplně nějak novinka, ale Powder Puff, já miluju tento typ rtěnek. Jsou to rtěnky, které mají takhle houbičku. Vy to vlastně vymáčknete a tu houbičku aplikujete. Má to matný finish. Je to strašně příjemný. Já si to dám takhle přes tu rtěnku, jo. Budu mít unikátní odstín. Je to strašně příjemný, nevysušující, jako nádherný. Tyhle ty rtěnky fakt jsou skvělý. Můžete je použít i jako tvářenku, jo. Klidně dva v jednom. A tohle to fakt se mi líbí. A co se mi tam líbí? Vím, že to není úplně zase jako z novinek, ale já jsem to zkoušela teprve teď, nedávno. A to je tohleto. Miluju oleje Narty, to asi všichni známe, víme. Kdo mě sleduje,
A tyhle ty jejich olejíčky jsou hodně takový zabarvený, mají tam opravdu jako nějaký pigment, není to průhledný. Vypadá to na těch rtech úžasně. Zase mají několik odstínů, jemňunko to voní. Já normálně nevím, co dřív používat, jako fakt, protože tohle to je taky skvělý. Já si to tady, mám to tady jako schovaný, že vám to tady musím všechno ukázat. Co jsem vyzkoušela, to jsou tady tyhle Skin Arty od Rimmel. Takový jako nenápadný, nějaký, ale jsou krásný. 6-hodinový, takže jako ta výdrž je taková malinko lepší. A jsou jemňunko voňavý, krásný, příjemný aplikátor, dobrá taková lehunká pigmentace a hrozně příjemný. Fakt leský Rimmel mě velmi překvapili, to byl takový objev. Letní objev, ale nevím co dřív. Nevím co dřív jako jo, je to prča jako, nevím co dřív používat. V rychlosti si tady proběhneme riano.cz nebo SK. Máte tady vždycky všechny videa, kompletně zkoušíme novinky. Teď aktuálně nejvíc frčí Debora Milano, která jako fakt jako jede. Máte jich v DMkách, takže můžete si to tam všechno očuchat, oskoušet, otestovat, což je naprosto skvělý. A já vám tady dám nějakých pár tipů, buď teda z Debory Milano, anebo celkově, co mě tam jako zaujalo z posledních testovaček. Začnu tak nějak jako postupně, protože je tady toho dost. Debora Milano má nepřeberné množství různých make-upů, ať už je to nová řada Formula Pura. Podívejte se na to videjko. Za mě je skvělé to BBčko z Formula Pura. Fakt skvělý BBčko. Udělá nádhernou pleť. Skin Booster, to je taková klasika. Ta už je tady s náma díl. Nádhera. Nádhera pro všechny typy pleti. Krásný efekt. No a pro milovnice matného make-upu, dobrýho vysokého krytí, tak má Debora tento nový make-up a to je Extra Cover 24 hodinový jako výdrž. Tam těch produktů je víc, třeba jako tento pudr. Za mě skvělý pudr, opravdu nevysušuje pleť, krásně na té pleti drží. Máte tam zrcátko, labutěnku, tu já mám takhle tady, takže i na cesty. Skvělý pudr. Tvářenky, naprostá bomba, krásná pigmentace, ale přitom se s tím nádherně pracuje, krásný odstíny. Můj oblíbenec je 04. Tady tahle ta, taková to jemná meruňková, já to miluju, má v sobě shimmer. A z takových těch matných podzimních, toto na podzim 02, krásný, nádherný odstín. Pleťovku Debora fakt umí. Mně se za mě líbí i tyhle rozjasňovače, jako je super, že nejsou velký, vyberete si tam každý z různýho, vlastně z různých odstínů, nebo to můžete namíchat, dají se použít i na oči, sice to vypadá to balení tak jako všelijak, ale ten produkt uvnitř je moc fajn, stejně tak jako bronzer. Mně se moc líbí bronzer, krásně se s tím zpracuje, je to nádherný odstín 01, je jako super, taky krása krás. Co se týče korektorů, tak ty ode mě znáte taky už jako dobře, tady tento 24-hodinový, že jo, ten znáte, to je velmi vysoce krycí korektor, našlehaný, ale nádherně drží, fakt krásně sjednotí pleť i v očním okolí. Může trošinku víc jako být těžší, třeba tam zalízat víc do vrásek, ale třeba mě to až tak jako nevadí, nebo nevšimla jsem si toho. A krásně funguje i teďka z té nové řady, tento, který je tady z Formula Pura, a s výtažkem z okurky, ten je velmi jemňoučkej, lehoučkej, jo, oproti tam tomu, záleží, co kdo preferujete. Když jsme u toho Formula Pura, tak krásný jsou lesky a ty matný rtěnky jsou dobrý v tom, že až tak nevysušují rty, plně tu strukturu rtu. A ty lesky jsou velmi příjemný, nelepivý, zajímavý odstíny, třeba jako tento, uznejte sami, že to je takový unikátní odstín, 0,5. A nejsou jako nepřikrývají, jo? Jsou velmi jemňoučký, nemají vysokou pigmentaci. No a poslední z těch maskar řeknu, z Formula Pura určitě tuhletu modrou. Tam je na těch řasách udělala hezčí efekt než ta druhá, takže tam bych doporučila tuhletu. Co se týče ještě řasenek, tak mně se moc líbil efekt, to není teda Debora, ale tady ta. Krásně se s ní pracuje, krásně pročeše řasy. Prismatic Lash Volumizing Mascara. Mně málo kdy tam ty řasenky sedly, se přiznám. Debora na mě má řasenky, že má ty kartáčky velmi velký. Blbě se mi s tím tak jako manipuluje, jsou takový ulepenější. I tahle zlatá není špatná, jo? Ale za mě zatím nejvíc vyhrává teda tahleta asi. Pak ta zlatá a toto je za mě super. A to není, to je Sunkist. To není Debora Milano, ale Sunkist. A tu mám moc ráda. Ještě lesknarty toto. Toto je top.
A ještě v kombinaci s konturkama, ty jsou naprosto dokonalý od Debory, pokud hledáte dokonalý konturky, tak tohle to je nádherný, jak teda portfolio barev, tak se s tím neskutečně perfektně pracuje a v kombinaci s tímto leskem, jako tohle to je tak nádherná barva. Já jsem se jako úplně zamilovala, dívejte. Jo, tyhle ty jste klasické, Debora Milano Super Gloss, ty jsou dobře pigmentované, jak můžete vidět, to je nádherná barva tohleto, je to 0,3. A naopak, tady z toho Formula Pura Gloss Bio, tak i když to vypadá výrazně, kam to dáme? Tak já vám jenom chci ukázat, abyste viděli ten rozdíl, jo, tak je to takový jenom lehunkej povlak. Shimmer na tom. No, jako to vypadá, jako že je tmavý, ale není. Mají tam ještě i takový průhledný, bílej. Fakt ty produkty na ty mají taky moc fajn. A trtěnky Debora Milano, ty jsou úplně skvělý. Od Debory ještě tyhle ty produktíky, skvělý oční stíny, monostíny, nemusíte mít nutně paletky, ale i tyhle ty, ta rosa, nádhera, mají i matný, já jsem si brala tady ty dvoje třpitivý, jako krásný. Dobrá práce, jak za mokra, za sucha, oční linku s tím vytvoříte, jako skvělý. No a oční tušky, ty nesmím opomenout. I se strouhátkem, s rozmazávací jako takovou tou gumou nebo houbičkou. Nádhera, s tím se pracuje jedna báseň. A ještě od Top Face Supernova, tyhle ty lesky taky krásný, to už bylo v létě, ale jsou fakt příjemný, vypadají nádherně. No a na obočí ještě poslední věc, je tam i tohleto duo, kdy máte maskaru a vlastně tušku, moc pěkně se s tím pracuje, mikrotuška skvělá, připodobnila bych ji Maybelline, jejich klasické a tady ten gel je taky moc příjemný, jako dobře se s ním pracuje, není to takový až takový nějaký ten ulepenec. Co se mi ještě líbí u Profusion, tak to byla tahle ta tvářenka, protože má to ten skvělý aplikátor, který známe od Shiglé nebo s Shiglem. Já to mám ráda a já mám teda, nevím jestli tam mají už víc odstínů, ale toto je Mai Tai, takový oranžový odstín, velmi specifický a pěkný. Na kompletní líčící tutoriály mrkněte, s Deborou Milano mám tady celý videa. Jdeme dál, já tady mám všechny odstíny, bude na to Reels. Krásný barvy, já nemám ráda matné rtěnky, ale tohle to jsou asi jedny z prvních matných rtěnek, který mi na těch rtech až tak nevadí. Nedělají krustu, nevysušují tak extrémně ty rty. Takže jsou fakt jako pohodlný, přitom perfektně drží. Takže myslím si, že tohle to se L'Oréal opravdu povedlo. A pokud to máte stejně jako já, ale chcete třeba nějakou dlouhodržící rtěnku, tak toto by se vám jako mohlo fakt líbit. No a v souvislosti s tím, já jsem měla možnost vyzkoušet i L'Oréal konturky. Mají teda odstíny, které se nehodí k těm rtěnkám, bohužel, ale jsou velmi příjemný. Toto jsou tak příjemné konturky. Já mám odstín, a to už jsem vám o něm říkala, 236 organza, ten jsem teda nezabalila, protože mám celý jeden, ale mohla bych vám ho dát do toho balíčku. Super nápad do soutěže. Velmi příjemné konturky, fakt doporučuju. Fakt super. Máme tu i něco z lékárny, dejme tomu, a Physicians Formula má taky nějaký novinky teďka, podzimní, podzimňoletní. Třeba tuhletu paletku na tvář, skvělá práce. Kdo zná Physicians Formula Bronzer, že jo, tak ta vůně je nezaměnitelná. Já to miluju prostě. I ten pudr je skvělej na projasnění vlastně, že jo. A i tady vzadu máte vždycky zase návod, jak to použít. Takže tahle ta paletka se mi velmi líbila. Mají nový korektor. To je takový specifický korektořík. Takhle vypadá jako úplně běžně. Je moc příjemný, není až moc jako krycí. Ale má tady houbičku. Ta houbička je teda dost tvrdá, taková jako trošinku nepohodlná. Celý líčení zase můžete vidět na El Nino, já vám dám pod video odkazy na ty videa. Ale co má skvělý, tak tohleto. Gel na obočí nádherně fixuje. Hodně specifický tvar toho kartáčku. Fixační gel na obočí. Myslím si, že tohle se povedlo. Toto se mi líbí. Pak tam byl ještě takovejto pudří, Butter Bronzer, Butter Glow, presovaný pudr. Oni tam píšou, že to má být jako pudr na tvář, ale za mě je to spíš teda rozjasňováč nebo taková jako rozjasňující tvářinka. Jo, že ono to na té pleti přece jenom udělá takovej růžovo-hnědej nádech. Ale je to pěkný, je to pěkný. Je to pěkný, jo, ale opatrně. Nedávala bych to na celou pleť. Catrice se teď rozjela s novinkama. Já jich tady mám jako povícero, jo, na části si to vezmeme. Měli tam, nebo má tam tady ty lip oily, lip olejčky v třech odstínech. Oranžovej se vám vůbec nezabarví, je to ale příjemný samozřejmě úplně na běžný denní nošení, na přetření. Pak je takový lehunko růžovej a pak je hodně růžovej. A tam ty dva růžový už zabarvují, nechávají vám vlastně na rtech tint.
Co jsme si tady spolu zkoušeli ještě? Co mě tam velmi zaujalo, je tahle ta řasenka, hnědá řasenka. Pěkně se s ní pracuje, pěkný řasy dělá. Není to zas úplně z nějakých jako mých oblíbených řasenek, ale přidávám tam bonusový bod, že to je hnědá řasenka. Moc hezký odstín, ale co je skvělý, tak kajalový tušky známe od Catry, s tím jsme tady taky spolu probírali několikrát, novej odstín. Tohleto je Burgundy Babe 100, nádherný odstín, podzimní, dovodní linky, jako oční linka, krása. Co je velmi šikovný, tak je Magic Shaper, konturovací tyčinka, rozjasňovač, to už známe od NYXu, takže teďka Catrice má i takhle, nově v tyčince. A co je si myslím takový hodně jako hit, tak je tohleto. Krémový bronzer, já ho mám takhle novej, zase ten vám půjde do soutěže, protože já mám svůj otevřený. A je to 0,20 Peach Babe, mám teda tenhle odstín, krásná práce s tím. Řekla bych trošku jako jednodušší, ale použitelný jsou oba dva, ovšem já třeba nemám ráda krémový rozjasňovače, takže já bych šla spíš do tohohle, pokud máte rádi krémový rozjasňovače, můžete si vzít tyčinku. Ještě má Catrice takhle nově fixační gelí na obočí, to vypadá takto ten kartáček. Není vůbec špatný, je takovej, má dobrý ty štětinky silikonový, dobře to pročeše. Je tohle teda transparentní, já mám raději transparentní, je to tedy gelová řasenka na obočí. Mají i hnědou, světle hnědou, není to špatný, jako v pohodě, ale není to zase jako nějaký úplně lepidlo. Jo, když bychom chtěli fakt jako hodně zafixovat, takže takový nějaký střed. Zase záleží na tom, co kdo má rád. Já znám teda určitě více fixační gely. Ale jinak to není špatný. Vyhlášený Soft Glam od Catrice, tohleto všichni milujou, nebo prostě oběhlo to celý TikTok, Instagram a možná i ten YouTube. Je to moc hezký, dělá to pěknou pleť jako podklad, já to mám jako podklad pod make-upem a vypadá to moc hezky na té pleti. Tohleto Catrice má i novou řasenku, takovou černou, tady z té jejich barevné řady řekněme. Carl It, z té řady It, předtím je Max It. A viděla jsem na to docela chválu, ale vyzkoušíme si ji na TikToku, Instagramu, protože tady už jsme to nezvládli v rámci novinek Catrice, protože mi ty novinky přišly pozdě. Ještě tam jsou takhle nový produkty Kinarty, pálivej s papričkama a mentolovej vybělující rty a nějaký nový laky zase v různých odstínech. Taky vypadá moc hezky, pokud slakujete nechty. Už se blížíme ke konci. Novinky Essence, toho taky měli hodně. Co bych z toho vypíchla, tak je tahle ta paletka, kdy máte na oči i na tvář. Moc hezká práce s tím. Máte to zvlášť ve videu, takže mrkněte na to, pokud jste to video ještě neviděli. O jedno nebo dvě zpátky. Pak jsou tam oční stíny v tušce, takhle v různých odstínech. Jako není tam až taková pigmentace, ale věřím tomu, že si to najde své oblíbence. Tohleto Essence se vlastně opičilo po Catrice, rozjasňující styk, už máme vlastně tvářenky, bronzer a teď máme tady ten under eye pod oči na provlastnění očí, kruhy pod očima, skvěle to funguje, mrkněte na to video. Řasenka Essence, tahleta, top, povedla se, krásně rozčese, krásně, já už nemůžu mluvit, krásně řasy rozčese, Ježíš Maria. Já točím druhý video a už nemůžu, jako jo. Krásně ty řasy rozčeše, přitom aj ten objem takovej příjemný, žádný zapatlání, žádná tuna barvy, takže je to něco takového mezi, ale moc hezký, fakt pěkný, i zatočí, zatím se nějak neobtiskuje, uvidíme. Krásně se s tím pracuje. Mně se osobně líbí i moc tohleto, tady ta novinka, kterou si ještě spolu vyzkoušíme, a to je tady to Glow and Bronze, kdy vlastně spojili, měli dřív zvlášť bronzovací paletku a zvlášť glow paletku. Oni to teďka takhle spojili a vytáhli z toho, že jo, nějaký teda ty topky asi. Ten bronzer je takový hodně světlounký, takže to nebude určitě pro žádný tmavý typy, pro solárka, vysolárkovaný kůže. Nálepky na nechty jsou tam. Takhle, laky na nechty. Vracíme se do popraskaných laků. Nový lesk What the Fake, který nejsou mý oblíbenci, protože prostě nemám ráda ty mentoly, ale je to tam. Takhle to vypadá uvnitř, taky to oběhlo, řekla bych, TikTok. Takže můžete mrknout, pokud toto máte rádi. Co mě tam dost zaujalo, tak byla tahle ta maska noční, takže tu určitě moc ráda vyzkouším, ta vypadá moc fajn, moc příjemně to voní, rozjasňující, hydratační s bambuckým máslem, retinolem a avokádovým olejem, takže toto vypadá velmi příjemně. Co se mi líbilo i Mickey Mouse řada, kterou já tady teda nemám, uvažovala jsem nad paletkou očních stínů.
Ale vzala jsem si tam aspoň teda takhle tvářenku, protože to je nádherný ostín a určitě si to spolu někde vyzkoušíme. Krásný, krásný. No jako poslední lip oil, takže zase jo, olejček, ten frčí teď všude, na všech frontách, takže i essence nemohla zůstat pozadu. Vypadá to krásně, mají tuším dva odstíny, možná tři. A já jsem si mohla vyzkoušet tento. Ještě Sebamed má nový balzámky Narty, takhle jahůdkovej, třešňovej, moc příjemný produkty, si myslím takový jako na ten podzim zimu. Potřebujeme všichni balzámky, takže já moc děkuju a ráda vyzkouším zase kupkosmetiku.cz. Co se týče vůní, tak Larif má novou vůni, která je inspirovaná Giorgio Armani My Way. Má i velmi podobný ten obal. Uvnitř vypadá takto, takže moc hezký i jako dáreček. A můžete si zasoutěžit u mě na TikToku o tuhle jednu vůni. A jdeme do finále. Úplně poslední věc, tady mám od Mariono, tady tuhletu tašku. Bondi Sense, australská samoopalovací kosmetika. Já naprosto miluju a dám za to ruku do ohně, je tento krém na tělo, který má postupně samoopalovací efekt, žádný fleky, pěkný, příjemný opálení, na prodloužení opálení po létě, nejlepší topka, nebo i třeba na dovči, pokud si chcete to opálení pořád tak nějak udržovat, obnovovat. Nádherně to voní. Prostě kakaový máslo, že jo? Fakt jako a hlavně nesmrdíte. Tohle to jsem měla možnost vyzkoušet, je to pěna, expresní opálení za jednu hodinu a fakt to krásně funguje. Udělá to jemný, takový přirozený opálení, žádný oranžády, to nečekejte. Je to fakt příjemný, dobře se to nanáší, klasická pěna a samozřejmě na rukavičku, tu tady mám k tomu taky, bez toho ani ránu. Je to taková ta zabarvená pěna, kdy opravdu vidíte, že kam se to natírá, což jako považuji za velmi důležitý, ale neměla jsem žádný fleky, fakt jako rychlý opálení, skvělý, jako tahle ta značka fakt stojí za to. Mají tam samozřejmě i takhle na tělo peeling k tomu, protože samoopalování, tam je důležité si před každým samoopalováním udělat peeling. A ještě tělový mlíčko, zase ukažte, si musím čuchnout, nádherně vonící, jemně po kokosu. A prostě to je dovolená pro mě vibe, dovolená vibe. A takže hydratační tělový mlíčko s vitaminem E, jojobou, kokosovými akcenty. A můžete ho právě používat i při samoopalování, že vám to neudělá mastný podklad. A je to na bázi vlastně jako hydratačního podkladu, protože často můžeme udělat chybu v tom, že se namastíme něčím mastným, máme mastnou pokožku, na to začneme aplikovat samoopalovací pěnu a pak právě může nastat to, že se nám nadělají fleky. A tohle to je přímo navržený tak tělový mlíčko, který koresponduje se samoopalováním. A co mě tam velmi zaujalo, tak je tohleto, a to je SPF 50. Už si ho musím dát k sobě na zrcadlo, protože mi došli všichni ostatní. Je to jemně zabarvený opalovací krém, jo, takže takovejto jemňučkej, jemně zabarvený. Takže vám to na té pleti udělá takovej příjemný nádech, a sjednotí barevně. Úplně lehunko, jo. Jde tam o takovou tu zase. Opticky sjednotí tu pleť, jo. Velmi jemňunko. Ničím to skoro nevoní, což je právě dobře. Je to 50+, UVA, UVB. Velmi příjemná věc. Takže takovej tip na SPF-ko a veškerý tyhle produkty mají třeba například na Mariono. A já bych zapomněla na ty propadáky. Jdeme na to. Mám tady tři takový jako rádoby propadáky, jo. Přišla mi řada od Essence, letní limitka, Golden Days, jo. Takhle to vypadá. Jako ten obal je naprosto nádherný, to se mi všechno líbí. Takhle ta barevná skladba, taky se mi to líbí. Ale přijde mi to takový jako slabý. Já jsem se s tím líčila a přišlo mi to takový jako slabý ty stíny, jo. Možná to byl záměr, jo, je to takový pastelkový. Je dost pravděpodobný, že to je jako záměr, jo. Tím nechci říct, že by to jako vůbec nefungovalo nebo něco, ale myslím si, že jsme zvyklí u Essence na lepší kvalitu těch očních stínů. Nevím, úplně mě to jako nenadchlo, asi tak. Ale ještě pořád je to dobrý, oproti tomuhle. Wow in the box od Catrice, podzimní novinka, to za mě... Prostě je tam jenom jeden matný oční stín, s tím nevytvoříte žádný pomalu ani základ, nebo teda jenom jedno, v jedné barvě stále dokola. Všechno ostatní je nějakým způsobem třpitivý, máslový, nebo se to tak tváří. Třeba ta tmavá má tu pigmentaci jako v pohodě,
ale ty ostatní barvy jsou strašně slabý. Takže tohle to mě jako nenadchlo. A vím, že to má své oblíbence, je to v pořádku, ale mě to třeba úplně neoslovilo. Co mě nějak jako úplně nenadchlo ještě z té řady Golden Days tohleto, a to má být teda lip oil, pokud se nepletu, ano. Barevně se mi to líbí, jakože ta zlatá třpitivá, to je jako v pohodě, ale nepřijde mi to ničím zajímavý, je to takový jako norma, ale mě to hlavně jako smrdí, mě to prostě smrdí, tak nevím, jestli je to můj věm, ale tohle to mě třeba taky úplně neoslovilo. A jako poslední, tady možná bude pár z vás jako nesouhlasit, tak je tento make-up od NYX. Já jsem si od toho slibovala docela dost, je to tedy Bear With Me Blur Makeup. Má to být makeup středně krycí, který má vlastně vyhladit pleť, ale já jsem měla pocit, že když jsem si ho dala, že naprosto ta struktura právě naopak jako vylezla. Takže to jako tento makeup za mě, zkoušela jsem ho na TikToku, tuším na Instagramu, a myslím si, že i tady vlastně spolu na YouTube jsme si ho zkoušeli. Takže tohle mě úplně nenadchlo, napište mi vaše dojmy, případně z těchto produktů. Tak jo, už je to všechno, bylo to mega, mega dlouhý, já doufám, že vás to teda i takhle bavilo, tento typ videí, mám pocit, že vás to jako baví. Takový jako představení produktů, mě to teda baví, až na to, že pak musím uklízet tady ten bordílek všech těch krabic, je to masakr. A já vám moc děkuju za pozornost. Napište mi určitě, co vás tady zaujalo, nezaujalo, co máte, nemáte, cokoliv napíšete, já se budu jako vždycky moc těšit, budu ráda za like na video, aby se dostalo mezi co nejvíc lidí. Samozřejmě odběr mého kanálu můžete dát, aby vám neutekla žádná další nová videa, připomínám svůj merch, své naušnice, tašky a samozřejmě také bonusové videa, bonusový obsah, na všechno vám dám odkazy pod video. Mějte si krásně, užívejte si ještě babího léta, pokud nějaký bude, a těším se na vás příště. Ahoj!